Dalším důležitým bezpečnostním prvkem je výstražný maják, který upozorní kolem jdoucí, případně kolem jedoucí vozidla o tom, že se bude nebo vykonává pohyb brány. Mimo to má ještě jednu funkci, a to konkrétně ten od výrobce Nice, že má v sobě integrovanou anténku, takže stačí propojit maják koaxiálním kablem s pohonem a dosáhnete daleko vyššího dosahu dálkového ovládání. K čemu ještě slouží výstražný maják? Zrovna u tohoto výrobce vám může i signalizovat poruchy. To znamená, zmáčknete tlačítko na ovladači, brána se otevře, už se nezavře, ale maják bliká určitou sekvenci a v návodu lze najít, o jakou poruchu se jedná a co máte dělat pro to, abyste pohon znovu zprovoznil. Musí být maják od stejné značky jako pohon? Je to vždycky lepší, ale nutně to tak být nemusí. Musíte si dát pozor akorát na napájecí napětí, to znamená 12, 24, případně 230 V, a jestli se jedná o stejnosměrný nebo střídavý proud. Další vlastností může být přerušovač v majáku. Dříve býval přerušovač přímo v majáku, to znamená, že pohon dával stále napětí a maják blikal. To byly majáky, které neuměly ukázat poruchy. Dnes už je to řešeno jinak, to znamená, že kdyby strali stále napětí do tohohle majáku, tak bude neustále svítit a přerušování řídí pohon. Takže jestli se ptáte, jestli maják ano nebo ne, tak za nás určitě ano. Je to další položka, na které se nevyplatí šetřit.